pusinka. Co říkáš, Kačenko? Jo, fakt? Ne. A to opravdu, jo? Bylo to tak? Ano? Teďka kamera se třepe, já si říkám. Co je? Kačenko, zopakuj to ještě, co jsi říkala. No fakt, no opravdu. No. Že nevyleze se zadu sama? Honem. Honem, pojď. A jdem! To je málo, ale že? To stačí. A to vím. No, no, udělala si to až na zem, že? Nožičky ti tam zavázaly. No, řekne, bab. A jdá? Jdem, honem. Jedem! Nový ho, co? Můžete se hodně hodně. Ano? A co se ti... Co se ti slyšíš? Co se ti zdalo v noci pěknýho, co? Kačenko? Ano? A byl to pěkný sen? Jo? Ano. A bylo to o hračkách, nebo o čem to bylo? Nevíš? Jo? Dobře. Tak počkej, já to dám pryč, ať nás to neruší. No řekni mi něco ještě, řekni. Co? Tak jdeme do pěti. Au. Bolelo to? Jo? Bolelo to, Kačenko? Bolelo? No? Jo, fakt? Dobře. My to potom přeložíme, až běžím to si mal, jo? Tak to přeložíme. A něco, blau. No? Mluv na ní, Vojto. Ano, řekni něco. Tak, doopravdy? S tím jiný, víš? No, ještě něco řekni. Kačenko. Takový má velké ušičko. Ano. Tak mi to vysvětli ještě, co jsi dělala teďka. Vysvětli mi to, Kačí. No, co jsi dělala? Neřekneš to už? Ne? Nebo tam jdu na to. Ano. Kapitol, bep, bep, bep.